Tak já vás zdravím, chlapi, vítejte u dnešního videa. V dnešním videu si budeme povídat o nejmocnější zbrani ohledně lásky. Takže nikam neodcházejte, vydržte do konce, no a mě nezbývá než říct, jdeme na to. Takže do začátku vás poprosím, dejte like, sdílejte tohle video. V případě, že byste měli nějaký problém ohledně vztahu, ohledně manželství, ohledně sebevědomí, ohledně image, tak se na mě nebojte obrátit, e-mail vám nechávám tady ve videu a taky dole pod videem. No a nebudeme dál otálet a vrhneme se na to. Takže chlapi, přemýšleli jste někdy, co je ta nejsilnější zbraň ohledně lásky? Co vám vlastně zaručí to, abyste měli spokojený harmonický vztah nebo manželství? Co vám zaručí to, aby vaše partnerství bylo dokonalý? Já vím, dokonalost neexistuje. Ale aby jsme se jí přiblížili. Co to asi je? Takže pánové, je to svoboda. Ano, přesně tak. Ve vztahu, v manželství, v partnerství je důležitá svoboda. Aby partner i partnerka mohli dýchat, aby se mohli volně nadechnout, aby necítili, že něco svazuje. Možná se ptáte, jak by taková svoboda měla vypadat. No je to úplně jednoduchý. Takže prvotně byste měli mít své koníčky, své přátelé. A to zároveň by měla mít vaše partnerka. Neměli byste žít jenom jeden pro druhého. Bohužel se s tím setkávám často a často. Mám spousty kamarádů, který se neumí věnovat sobě, neumí se věnovat kamarádům, svým koníčkům a žijí jenom s partnerkou, dělají jenom všechny věci společně. Možná si říkáte, Davide, ale mě to takhle vyhovuje. My jsme rádi spolu, my všechno podnikáme spolu. Super, může to tak být. Ale je důležité si uvědomit, že po čase, po 5, po 10, po 20 letech už to tak být nemusí. A vy byste měli trošku cítit, že jste si vzácní. Takže určitě by tam měla být volnost. Měli byste mít ty své kamarády, své koníčky. Sem tam mít bez své přítelkyně, svý ženy ven. Sem tam mít dělat nějaký koníček svůj, který nebudete dělat s partnerkou. Ale pozor, je tady jedno velké ale. Také byste měli dělat věci společně, které vás spojují, které vás ženou dopředu jako hnací motor. Měli byste mít své koníčky i některé společné své přátelé. Ale je důležité, aby tam byla taková kalibrace, vyvážené misky. Takže pamatujte na to, nejsilnější zbraní opravdu v lásce je svoboda. Protože si budete vážit toho druhého daleko víc do hloubky, budete se na něj těšit, budete mít své koníčky, budete mít své přátelé, takže budete i psychicky v pohodě a to samý partnerka. Pamatujte na to, je to strašně důležité. Svoboda vám stmelí tu lásku daleko více do hloubky. Já doufám, že to je jasný. A pokud se vám video líbilo, dejte like, sdílejte video, podělte se v komentářích, jak vnímáte vy lásku. No a taky mi dovolte, abych vás pozval na našlapaný webinář, který je zcela zdarma, kde si na tohle téma ohledně svádění, mezilidských vztahů, sebevědomí budeme povídat daleko víc do hloubky. Odkaz vám nechávám tady, tady a dole pod videem. Mějte se krásně, žijte naplno a zatím čus!